Již několik set let šumí ve vsi Telecí Lukásova lípa. Všichni o ní hovoří s láskou, jako by to byl živý strom. Ano, vždy tato lípa kdysi zpívala. Bylo to v dobách již dávných, kdy zdejší obyvatelé mohli jen tajně vyznávat svou víru. Tenkrát žil v této obci stařeček Jiroušek. Věděl, jaká je nouze o knihy, které posilují srdce i ducha. Rozhodl se, že ty nejdůležitější, pokud mu stíly budou stačit, opíše. Aby se o tom nedozvěděli nepovolaní a také, aby ho při práci nikdo nerušil, našel si skrýš, kde ho sotva mohl někdo hledat. V dutém kmeni Lukásovy lípy. Ach Bože, kam se podíti v tyto časy nyní? Komu se v čem důvěříti, jsou daleko jiní, než prvbývali časové. Mezi lidmi mravinové, všickní národové. Thank you.